Dneska už poledne, pomalu podvečer, za chvilku bude. Vítám vás na mojí přednášce o statika pro betonové konstrukce. Já vzhledem k tomu, že jsem jako profesí víceméně betonář a tím se tak jako 20 roků zabývám nejvíc, ocelařina je trochu bokem a ta samotná by stála za trošku jinou přednášku, tak se budu věnovat hlavně těm betonovým konstrukcím, řekl bych tak nějak od A do Z. Takže první takovou částí, kterou jakoby ve statice, když navrhujeme nějaký objekt, budeme řešit, je podle mého názoru analýza, výpočet, respektive aspoň nějaké nahození konstrukce a pak můžeme modelovat dál. Co se týče toho postupu, tak já tady v celé té přednášce se budu snažit trošku navázat na jakýsi takový tradiční postup, který celkem jako používá naprostá většina statiků, které já znám, kolegů a tak dále. To znamená, dostaneme jakýsi podklad od stavaře, nebo mu rovnou řekneme, tak toto nechcem, a on si to udělá stejně po svém. Následně z toho uděláme nějaké šalováky, pokud se týká o betonové konstrukce. Nějakým způsobem si vytvoříme model. Já teda to vždycky jsem dělával normálně ve 3D, v AutoCADu nebo 2D dříve, to celkem jakoby na vás. Výhoda je v tom ta, že mám přímou vazbu na ty výkresy toho tvaru. Samozřejmě je možné podložit si DVGčko přímo do, já nevím, CyanogenMod, jestli v Dubal a tak dále. Já jsem to dělal tímto způsobem. Spočítáme a následně máme nějaký výkres výstuže. Tady tento příklad, který tady mám, tak je zase AutoCAD, je to teda dělané v CADCONu RCD. A to je jakýsi celý komplex toho postupu za mě. Co se týče tady toho tradičního postupu, tak on samozřejmě má svoje výhody. Pokud děláme tu analytiku, tak je vyloženě na nás, jo, nic nás tam neposouvá kdekoliv, my si prostě ty linie dáme kam my chceme, kam jak si dle našeho uvážení patří, a můžeme to bez problémů posouvat, hýbat si s tím. Nevýhoda ovšem je, že pokud už dnes třeba architekt nebo stavař má udělaný nějaký 3D model, ať už je to architekt nebo by dělal třeba v Revitu, tak my na to nemáme žádnou vazbu. Jo, tímto způsobem v podstatě, jo, my se na to podíváme, ale uděláme si z toho vlastní výkresy. Když se v tom 3D modelu něco změní, musíme tento postup jaksi pořád opakovat. Jo, takže tady tato věc tam vlastně nám schází. Tudíž je dost těžké reagovat na jakékoliv změny. Je těžké ty změny třeba i zachytit. Jo, to, že se tam změní x věcí, můžete často zjistit až na stavbě a pak máte průser, že prostě tam máte nějaký otvor, ve kterém máte průvlak, a teď co s tím. Jo, to jsme měli teďka na stavbě, kdy prostě hoši udělali průvlak a pak zjistili, že tam je jaksi průchod do bytu, tak jako co s tím. No. Tak jsem ten průvlak vyboural a udělal jsem ho jinde. No. Takže jako zachránit to jde vždycky, ale může to být skutečně problém. Pokud dnes řešíme nějaký jednoduchý skelet, tak fajn. Ale pokud vám přijde architekt s hodně složitým objektem, tak bez 3D jste, jak bych řekl, namydlení. Dost často je namydlená i stavba. Zase příklad, který tam potom budu uvádět. Někdy nestačí dneska ta 2D dokumentace. Jo, když dáte krásně výkresy, všechno perfektní, dáte to na stavbu, stavba to nepochopí. Jo, dost často teďka už se mě to právě ukázalo i v praxi, že je potřeba nějakým způsobem té stavební firmě vyloženě dát 3D model, ať už nějaký prostě přes cloud, aby si to mohli naklánět, nebo jim tam dáte různé výseky, aby jim bylo jasné, jak ten člověk ten projekt tam myslel. Jo, pokud to máte jenom ve 2D, tak prostě tuto možnost nemáte. Jenom můžete se zeptat, slyšíte tam dozadu, nebo máme zapnout mikrofon, aby... Slyšíme. Jo, v pohodě. Já můžu klidně ještě zesílit. Já vždycky říkám, jak někde přijde Itál a řekne: dobrý den, jak se máte? Neruším? Tak můžeme klidně zesílit. Ale jako
zase nejsme na stavbě, takže klidu. Tak a jaký postup je za mě efektivní? Já teda v podstatě tak, jak Pepa jako mě tady uvedl, já se od začátku, byť teda jsem v praxi, jak si dělal 2D dlouhou dobu, tak od začátku jsem se snažil ten postup nějak jako najít efektivnější. Jo? A skutečně ta statika do toho BIM procesu bylo modelování ve 3D a všeho lze zapojit, je to efektivní a je to skutečně cesta kupředu, není potřeba se toho bát. Tak, samozřejmě už tady bylo zmíněno, jaký program zvolit pro modelování. Za mne, byť já třeba se teďka zabývám Revitem, tak v tom 3D jsem začínal v Archicadu. Jako je to samozřejmě na vás, každý ten program má své výhody. V tom Revitu proti dalším máte výhodu, že tam máte komplet všechno. Jo, skutečně to něco takového vlastně ještě dovoluje Alplan, ale nevím o jiném programu, který by měl opravdu kompletně všechny profese v jednom balíčku a mohli jste je nějakým způsobem takto jednoduše propojit. Jo, to je jedna z jeho velkých výhod. On má samozřejmě zase svoje nevýhody, každopádně to je na jinou diskuzi. Dále, jakým způsobem provádíme analýzu? Tak já teda ze svých tady studentských let vím, že tady se většinou používal Nexis, následně CyEngineer. Někdo tady začal dělat v Globalu, klidně jako můžeme zebrat anketu, kdo pracuje ve CyEngineeru. Ruky hore. Tak polovina, Global. Ještě někdo další? Něčem jiném? Sofistik. Dobrý. Aspoň někdo. Sofistik jsem chtěl taky zmínit, ale tak. V okamžiku, kdy máme nějaký program, ve kterém modelujeme, ve kterém děláme dokumentaci a máme program výpočtový, nějakým způsobem je musíme propojit. Buď to máme nějaký výměnný formát, ať už je to IFC, nebo nějaký nativní formát toho programu, anebo máme přímé propojení, to znamená, šoupneme to napřímo a ten program si to zpracuje. Za mě je ideální vlastně mít ten analytický model už v rámci toho samotného projektu a do třeba CyEngineeru, Globalu, Sofistiku to posouvat napřímo. Jo, mít přímé propojení tam i zpět se všemi informacemi. Já jenom zmíním, ono je to taková trošičku lehká historie, co se týče IFCčka. Pokud si vezmete, toto je mimochodem model v Archicadu, nebo zatý z Archicadu. Pokud si vezmeme vlastně model udělaný, vyhodíme z toho IFCčko a neděláme s ním nic dalšího, tak většinou vám do toho vpadne nějakým takovýmto způsobem. Znamená, budeme tam mít nějaké nespojené rohy, budeme tam mít různě nějaké přesahy, takovéto problémy, které pak musíte třeba ve CyEngineeru nějakým způsobem skorigovat. Ona to tak úplně není teďka pravda, protože třeba Scia má autokonverter, má nějaké BIM toolsy, kterýma lze tady toto do jisté míry korigovat. Nicméně za mě, z mojí praxe, co jsem zkoušel všechno, vždy se objeví v nějakém složitějším objektu, zejména pokud jsou to bytové domy, kde si architekti fakt hodně vymýšlejí a nejsou dostatečně korigováni, tak si vymyslí takové detaily, které tady ta automatika vám jakoby nepřežvíká a musíte to potom nějakým způsobem stejně skorigovat v tom výpočtovém programu. A to je sice možné, ale je to vlastně dost často potom, je tam možnost chyb, jo, že tam něco neuhlídáte. A já, co jsem vždycky dělal takovéto modely, tak jsem se pan strašně dlouho hrál, že mě program hlásil, jo, tady tato linie mě nesedí, tady se to nepropojuje, tady ten prvek je nekorektní, jo, a strávíte tím strašně moc času a stejně si nejste, jo, když už teda vám ten model projede, tak vám někde vyhodí nějaké nepředvídatelné špičky ve výpočtu, nevíte, jestli teda těm větším silám věřit, co tam vám vyběhnou a tak dál, a musíte se vracet zase k zpátky korekci toho modelu. Takže je to takové jakoby dost, může to být nepříjemné. Tak, pokud se teda vezmeme samotný Autodesk Revit, tak model vlastně analytický, tady ty linie a tak dále, které známe z CyEngineeru, je možné udělat vlastně v rámci toho programu přímo. Do verze 2022 ten model byl tvořen automaticky. To znamená, vytvořím stěnu, která je nosná,
automaticky mám vytvořenou takový ten list té analytiky. Co se týče desky, to samé, průvlaky, sloupy, všechno stejně. S tím byl ovšem do jisté míry takový problém, že v okamžiku, kdy jste tady s tím sloupem nějakým způsobem pohli, tak se vám hýbla i ta analytika a jakékoliv změny dost nepříjemně do toho analytického modelu zasahovaly. To znamená, vy většinou ten analytický model vytváříte na začátku a pošlete dál, spočítáte a pak se věnujete další vlastně fázi té dokumentace. No a pokud se tam objeví nějaké změny a vy chcete zase zpátky v tom Revitu do toho analytického modelu jít, nějakým způsobem ho upravit a aktualizovat model výpočtový, tak většinou je to nemožné. Jo? Protože už se tam to a to posune, vy se věnujete dalším věcem a je to dost těžké jakoby uhlídat. Od verze 2023, já tady nechci dělat nějaké úplně porovnání verzi, ale toto je za mě jako asi nejzásadnější změna v té konstrukční části Revitu za poslední léta, tak od verze 2023 ty modely, ten model fyzický, jak se říká, a analytický v tom Revitu jsou oddělené. Oni sdílí navzájem informace, to znamená, analytický model může vzít z té zdi, podle které je namodelovaný, informaci, že ta stěna je tu 300 mm, že je to třeba zdivo nebo je to beton a jakých vlastností u sloupu a tak dále, zase automaticky bere průřez. No ale taky nemusí, můžete si to nadefinovat, jak chcete. Ale pokud ten fyzický prvek posunete, tak ta analytika zůstává tam, kde je. No, to znamená, vy si můžete udělat krásně optimalizovaný analytický model a buď to následně teprve udělat ten fyzický, nebo opačně, to je na vás, ale jakékoliv změny se automaticky nepromítají do toho druhého. Tady trošku navazuju na jednu věc, nevím, co jste zvyklí, ale já teda osobně předpokládám, že jak Pepa třeba vás tady učí na škole nebo chlapi z praxe nebo dámy, tak že děláte vlastní model, jo? Že většinou nejedeme nikdy to, že bychom měli stavařskou část a konstrukční jako jeden model. Pokud ano, tak je tam do té verze 2022 to jako úplně špatně, tam by to vůbec podle mě nešlo. Od té verze 2.3 OK, nějakým způsobem ano, ale stavaři se většinou věnují něčemu úplně jinému, soustředí se na jiné detaily než statika a samotný projekt, pokud máme trochu větší budovu a je to jenom statika, je poměrně velký, je tam toho opravdu spoustu a myslím si, že i hardwareově by to bylo docela problém. Každopádně s tím stavařem je dobré nějakým způsobem se dohodnout aspoň na pár věcí. Já tam ukážu na jednu věc. On Revit má jednu nepříjemnou vlastnost, že pokud vám generuje vlastně analytický model automaticky do té verze 2022, anebo se to děje pomocí Dynamo skriptu od verze 23, tak třeba u stěny vám ten list analytický vrazí vždycky do středu. Jo? Ať už je to plná stěna, stejné tloušky, anebo je to nějaký sandwich, tak vám to vždycky vrazí do středu. Je mu to úplně jedno, že tam je nějaké konstrukční jádro, které on ví, že tam je, ale stejně to ignoruje to i ten skript. My jsme se s kolegou bavili o tom, jak to trošku přeprogramovat a trochu vylepšit, aby ta poloma automatika skript, který vám to generuje z toho fyzického v těch novějších verzích, aby to konstrukční jádro skutečně jaksi respektoval. Dále, s čím se můžete setkat, pokud máme nějaké takovéto uskákané sloupy, různé záležitosti, tak on ten Revit umí nastavit si tam nějakou toleranci. Jo? To znamená, pokud je tam nějaká tolerance, já nevím, tam nastavené většinou 30 cm nebo 35 v některých verzích, tak vám to strčí stejně do jednoho. Bacha, excentricity si stejně musíte pohlídat, jo? To vám tam nezadá. Pokud je ten rozdíl vlastně těch os, třeba v tomto případě sloupu, větší, tak už je to samostatný prut a už s tím musíte nějakým způsobem se domluvit sami. Tady se ukazuje, že skutečně je lepší používat ty novější verze, kde vlastně ten model děláte ručně a tomu to zamezíte, protože prostě rovnou tam ten sloup dáte jeden a jenom víte, že tady prostě máte nějakou excentricitu, tak si ji tam prostě pohlídáte, zadáte. Já tady mám ukázku ještě z posledních verzí. Tady vlastně je vidět
co vám udělá ta automatika, nebo poloautomatika, vždy vám vrazí vlastně tu stěnu do prostřed. Výhoda těch posledních verzí ovšem je, že vy, na rozdíl od verzí starších, tu analytickou stěnu si tam můžete vytvořit sami, ručně, kde chcete, tudíž v tom správném místě. Ještě taková drobnost, já tu nemám uvedené desky, ale nevím z jakého důvodu, ale Autodesk prostě vždy tu analytickou rovinu stropní desky dává nahoru. To nikdy nedá do středu, musíte si to ručně jakoby skorigovat. Takže to je taková jakoby lehká nepříjemnost, nevím z jakého důvodu to tam dávají. Ono samozřejmě dalo by se s tím počítat i při horním povrchu, ale jsou tam u toho různé takové nepříjemnosti. Tak, co se týče zadání dalšího, já třeba osobně jsem nebyl moc zvyklý v Revitu to dělat nějak dál, co se týče podpor, zatížení a tak dál. Ono v těch předchozích verzích to tam nebylo takové úplně jakoby ideální. Člověk, pokud používá na analýzu třeba Autodesk Robot Professional, tak to ještě jaksi dává jakýsi smysl, ale pokud to děláme ve SCI nebo v Globalu, tak je, ty programy mají daleko větší komfort v tom zadávání toho zatížení, takže to většinou uděláme tam. Nicméně, tu jedna drobnost. V těch dosavadních verzích Revitu byl problém třeba s nenosnými stěnami. Jo, ty nenosné stěny vám tam dělají zatížení nějaké lokální třeba, jo, pokud to není přímo někde nad konkrétní nějakou stěnou další. A teď jak ho zadat? Jo, jak tam dostat vlastně do toho analytického modelu tu linii, že tady potřebujeme zadat pak to zatížení. Jo, on, žádný takový nástroj v tom Revitu dosud nebyl. Nicméně, jo, tady vlastně ukazuju, jakým způsobem fungovalo vlastně dosud zadávání, jo, že se tam dá to docela hezky nastavit, ale co nenastavíte, tady tak nenastavíte. Ve verzi vlastně, nepřeskočil. V tom Revitu vlastně novějším, ať už je to 23, 24, ta jednoduchost v tom, že vlastně zadáváte tu analytiku úplně samostatně, je v tom, že se s tím dá daleko líp manipulovat. Jo, že se to chová jako geometrické objekty, které si můžete zarovnat k osám, můžete si je zarovnat k nějakým třeba referenčním rovinám, popřípadě podlaží, tudíž nejste úplně závislí na tom, co vám tam ten program namodeluje. Jo, jinak tady ukazuju, jak to funguje, konstrukční role, je to stěna, je tam tloušťka taková a taková, jaký je materiál. Co se týče zase toho zatížení, tak v tomto je výborná verze teďka 24, která je teďka novinka, že my tam můžeme zadat nejenom liniové zatížení prostě od konce do konce na nějakém nosníku, ale můžeme je zadat třeba někde v prostředku, což už začíná být zajímavé, a můžeme zadat i osamělé zatížení liniové třeba v prostřed desky, jo, kde třeba nemám žádnou podporu, no ale tlačí mě tam nějaké osamělé liniové zatížení. Ještě nevím úplně, jak se s tím vypořádá SCI, ale každopádně výsledek by měl tím pádem být, že do SCI dostaneme v tom místě nejenom to zatížení, ale i tu linii, protože samozřejmě on by to tam mohl dělat jako volné zatížení, ale čekám, že to uděláme tímto způsobem. Jo? Takže teď už se začíná opravdu vyplácet ten model mít naházený v tom Revitu kompletně, včetně toho zatížení, protože tam máte konkrétní vazbu na ty objekty. Jo? Můžete to zkontrolovat, tady mám zatížení, jo? A tak dále. Takže za mě určitě je to velké plus. Jinak ta jenom ukázka propojení s přímé propojení se SCIO. Vlastně pokud si to nainstalujete, máte analytický model, uděláte tady klik a vlastně ve výsledku tam nadefinujete jakési parametry, co se týče propojení materiálu Revit SCIA, průřezy, aby vám korespondovali, a pak máme výsledek vlastně. Dostanete model ve SCI nějak, tak to bude vypadat. Tak, ty problémy, se kterými se můžeme při tom exportu setkávat, tak zejména je to ta věc, že já nevím, nakolik používáte třeba ve SCI Engineeru generátor větru, jo, že tam dáte na otvory panely, jo, a tak dál, popřípadě, aby vám to rozházelo na já nevím, okraj otvoru ve střeše, zatížení od sněhu a takovéto věci. Každopádně je to docela zajímavá funkce za mě.
Každopádně, pokud máte v Revitu udělané vlastně otvory, které zasahují ke konci, tak vám to prostě udělá díru. No, on ten panel tam jakoby vám nevygeneruje, tudíž řešení je prostě to udělat kousek nad nulu a ve scii si to třeba potom potáhnout úplně dolů. No, ale trochu bych si odporoval na tom, že není úplně pravda. Ten nový způsob zadávání toho analytického modelu v Revitu toto umí, já vám to pak ukážu, když tak v praktické ukázce, to znamená, že pokud já do analytické stěny v Revitu udělám díru a půjde až ke kraji, tak ve scii z toho bude skutečně panel. Jo? Pokud si to zapnu, jo? Nemusím ho tam mít. Takže na to ale pozor, vlastně mezi těmi různými verzemi tam může být tento problém. Další věc, Revit nezná žebra. Pokud používáte betonové žebro ve scii, tak prostě musíte tam pak udělat, připojit jako žebro funkci. No, no to není zase taková hrůza, v podstatě pokud to máte jakž tak škodetně namodelováno, tak stačí potom připojit nějaké vybrané nosníky jako žebra k desce a jsme doma. Bacha na to, musíte mít vlastně už v Revitu průřez toho průvlaku udělaný jenom ta část pod deskou, ne včetně desky. No, protože on prostě pokud vám to připojí jako žebro, tak to zebere celý ten, protože se našoupne vám ho pod desku nebo na desku podle toho, jak si to nastavíte. Jo, takže na to pozor, je potřeba prostě s tím počítat. Už vlastně při tom modelování uvědomit si, že byť teda já samozřejmě v Revitu to můžu zarovnat vrškem, může to být prostě až k hornímu líci desky nějaký průvlak, tak je potřeba to modelovat skutečně jako jenom tu část vlastně pod tím. Tak, výhoda toho propojení je skutečně v tom, zase každý máme určitě jiný postup potom třeba vystužování, každopádně výhoda je v tom, že já mám tady spočítané nějaké výsledky, tady je docela zajímavé, proč tam mám ty momenty na té stěně a na desce nejsou, jo? Nastavím si něco v nějakou legendu a výsledky dostanu v Revitu, můžu si je tam přímo zobrazit, můžu si tam zobrazit nejenom momenty, můžu si tam zobrazit klidně plochy výstuže, co potřebuju a podle toho dělat přímo jaksi výstužování, nemít to někde tady vedle na papíře načmarané, co tam si dát za výstuž, ale prostě korigovat si to přímo. Jo, u nějakých složitějších průběhů vnitřních sil to může být docela zajímavé, protože ne všechno můžete nějak úplně zjednodušit. Takže tolik tady k tomu výpočtu. Další část, jakým způsobem tvořit model objektu, tuto část udělám trochu jenom fakt jednoduše, protože předpokládám, že toto je věc společná jak pro stavaře, pro všechny ostatní, takže tím se úplně zabývat nechci, ale pro pořádek jenom zmíním pár věcí. My jsme tady dělali jeden projekt, na kterém budu pak ukazovat ještě další věci, takže jsem chtěl aspoň k tomu říct pár takových drobností, které z toho vyplývají. Tady tuto vilu, která teďka se dostavuje v Lehačovicích, tak dělali architekti v Archicadu, stavební povolení, následně vlastně provedení, prováděcí projekt a výrobní dokumentace se dělala v Revitu, projekční vlastně firma K-Projekt a já jsem dělal teda tu statiku. Tady v spolupráci s kolegy v Balance. A nevýhoda, která tam trošku jako byla, je, že vlastně byť teďka momentálně je možné vlastně v Archicadu přímo uložit projekt jako RVT a dá s ním potom slušně pracovat v Revitu, tak takové trošku, jo, tak toto jako by mělo vypadat, je docela hezký projekt, který vypadá zvenku docela hezky, ale zevnitř je to naprosto příšerné, jak konstrukčně, tak hrůza děs. Stavaři na stavbě teda nadávají ještě dosud. Tak tady je taková ukázečka, jak teda vypadá stavařina v Revitu. Já teda jsem na tom narazil na pár věcí, že ono v okamžiku, kdy kombinujete v projekci více těch platform, tak to není jakože úplně zdrávo. Jo? Ono v principu vždycky se ty programy jako zvládnou se spolu komunikovat nějakým způsobem.
Ale pokud tak chcete dělat v Archicadu, tak já doporučuji prostě tak dělejte v Archicadu a prostě to v tom dodělejte. Jo? Neplantat do toho jiné platformy, anebo dělejme v Revitu a udělejme v tom všechno. Ne, že by to nešlo, ale prostě různě se vystavujeme takovým nějakým problémům, ať už se týče, já třeba jsem dost často narážel na problém, že jsem si udělal metrovou zeď v Archicadu, vyexportoval jsem ji do DVG a ona prostě nebyla 1000, ale byla 999 celých nevím kolik. A to naprosto nepravidelně. Jo. Tak to je taková jako trošku nepříjemnost. Co se týče tady toho modelování, já jenom tady bych chtěl upozornit na jednu věc. Oni, já teda za mě spíš to mají tendenci dělat stavaři, protože se soustředí na jiné věci, které jsou důležitější. Pokud se bavíme o statice, tak jako nějaké záležitosti jsou pro nás, řekněme, důležitější a toto je jakoby asi za mě nejtypičtější problém, že prostě stavaři tam nahodí objekt v půdorysu, jim to jaksi se jeví dobře, pokud tam nahodí jeden řez z baráku, tam si to třeba nějakým způsobem dají do pořádku, ale ten zbytek si nepohlídají a pak jsou z toho takovéto různé nepříjemnosti, jakože tady máte nad Praží a pod tím ještě nějaká cihla, která nevím, jak tam drží. Tady ten průnik, to samozřejmě je další věc, že pak nesedí výkazy, jo, že pak vám to bude dělat problémy úplně někde jinde, nejenom v té reprezentaci 3D, jo, tak to o tom ani nemluvě. Takže za mě jako je důležité v okamžiku, kdy modeluju, tak první řešit to 3D, prostě si to projít ve 3Dčku, jestli mě tam všechno sedí, jestli je to spojené, jestli tam nejsou kraviny a pak teprve řešit vlastně ten výkres, ten 2D nějaký výstup. No, pokud jedete přímo jako takovým tím autokedovským způsobem, kdy my prostě směřujeme k té 2D dokumentaci, aby to tam bylo krásně načmárané a všechno v pohodě, jo, tak většinou v tom 3D pohoříte. Takže tolik je, jak si tomu, já to tady píšu, prostě papír snese hodně, pokud jedeme BIM a 3D, tak to skutečně modelujeme tak, jak by to bylo na stavbě, jinak to nefunguje. Jo, nedůsledná kontrola a tak dál. Tak, dostávám se k tomu jádru, to je podržím time, myslím, že to snad funguje. Když tak, kdybych jel moc rychle, tak mě řekněte, že to zpomalit. Výstuž Revitu je za mě taková asi za nejdůležitější část této přednášky, protože ono, modelování, ta 2D dokumentace nebo dokumentace tvaru, to dělá už hodně lidí, ale pustit se vlastně do výrobní dokumentace výstuže ve 3D, to má pořád jako tendenci spoustu lidí odkládat a nějakým způsobem to dělat trošku jinak. Já tady zmiňuji, vlastně já sám jsem prošel, dá se říct, všemi těmi platformami, které tady pro vystužování jsou, ať už je to samotný AutoCAD, Recog nebo CADCON RCD, ještě existují nějaké AutoRebar, těch věcí jakoby spoustu. Nicméně všecko je to pořád jakoby maximálně nějaké kvazi 3D, jo? V případě CADCONu RCD, tak pořád je to jenom takový modílek vlastně výstuže, ale ten model celkový tam úplně není. V CADCONu RCD, když si něco vystužíme, tak to vypadá nějak takto. Ono je to jakoby 3D, že jo? Nicméně jenom takové jakoby částečně, ale dokumentace z toho je naprosto perfektní, super, jo, bez problémů. Narazí tam ovšem tento program v okamžiku, kdy budeme řešit nějaké složitější konstrukce. Kolega teďka jsme si psali ohledně nějakých složitějších tvarů mostu a když se to snaží dělat jakoby ve CDčku a udělá to ve CDčku, ale je to strašně těžké v okamžiku, kdy vlastně mám třeba nějaký tvar, který není úplně odpovídající takovému běžnému, je to různě zakřívené. Jako příklad bych třeba řekl točité schodiště, nevím, jestli jste někdy vystužovali točité schodiště, já jsem ho udělal vždycky jenom tak, že jsem řekl, že je tam karisí dosud, osmička 100 na 100, našlapejte si to tam, rozpočítejte si to, jak chcete. Jo, ale rozhodně jsem se s tím nehodlal kreslit na to, že bych vykresloval pruty vázané výstuže v točitém schodišti, no prosím vás, ne. Kdybych to chtěl dělat ovšem v Revitu, jakože jsem toto zrovna ještě nedělal, tak to jde. Jo? Neříkám, že je to jedním klikem, ale v podstatě
to opravdu jde tím způsobem, že já si řeknu, tak tady tuto plochu mě vystuž podle této trajektorie, on tam ty pruty skutečně naskládá. Takže co teda výstuž a BIM? Máme samozřejmě spoustu možností. Není to jenom ten Revit. Máme tu Alplan. Tekla byť je orientovaná na, zpočátku hlavně na oceláře, tak v betonu je opravdu výborná. Je trošku dražší. Pak Sofistik, že jo? Ať už teda Sofistik, co se týče analýzy, nebo Sofistik jako doplněk do Revitu, potom máme ještě speciální aplikace od Sofistiku na Bridge, jo? Ale s tím jsem se já ani nesetkal, jenom vím, že to existuje. Takže těch možností je jakoby dost a nechci tady tím pádem říct, že Revit je nejlepší, dělejte rozhodně v Revitu. Opět to záleží na tom, s kým pracujete. Jo, jestli prostě celý kancel dělá Valplánu a vy si tam budete prosazovat Revit, tak je to naprostý nesmysl. V okamžiku, kdy celý kancel dělá v Archicadu, tak to už trochu smysl dává, protože bych teda mě pár známých tvrdilo, že jako výstuž v Archicadu udělali, tak jako si nejsou, jako prostě nedovedu si to úplně představit. Jo? Ten systém toho Archicadu v tomto jakoby není, ale ten Alplan na tu výstuž je dobrý, Tekla je taky dobrá, takže jako je to prostě na vás, co si zvolíte. Já tady budu dál se věnovat tomu Revitu. Ta výstuž v Revitu tady je ukázaná, nějaký průvlak zrovna tady z té stavby, do kterého mě jde nějaký sloup ze 4 pater, bylo to docela zajímavé, doufám, že vydrží. A on zaříkal, že jo, tak slavě. Takže výstuž ve 3D, a skutečně ve 3D, nejenom jakési kvázi, v Revitu vypadá takto a 2D pohled na tuto výstuž tu samou, to znamená, není to nějaký 2D pohled, je to skutečně související, vypadá takto, takto je popsaný. Když se podívám zpětně na tu výstuž, jak jsem jim měl udělanou v RCD, tak za mě je to skoro to samé, je to naprosto použitelné a nemám k tomu snad výhrady. Nevím, kolegové z betonových konstrukcí, jestli jsou s tímto v pořádku. Ale kde mi nepožár, že by... Dobře, jdeme dál. Tak. Tak, já teda se trošku proberu s tím, jakým způsobem se zadává výstuž v Revitu. Proberu si jednotlivé prvky, takové základní, jakým způsobem to zhruba jde udělat. Pokud se jedná o sloupy a průvlaky, zadání cmínku, je to poměrně jednoduché, zvolíme si jenom správný typ výstuže, jo, co se týče tvaru, klikneme nebo najedeme na daný průřez, on ten Revit je takový trošku citlivý na to, v jakém pohledu to zadáváte. Takže jako pokusit se zadávat třmínek jakoby z pohledu na průvlak by asi nebyla úplně dobrá volba, byste se k tomu asi jako dostali, ale ideálně je zadat vlastně v řezu. Takže já si jenom najedu třmínkem na daný průřez a ono mě to už tam nahodí automaticky. Pokud to nejde, tak tu mám ještě možnost dvěma body, to znamená, já si tady zadám prostě odsud, odsud, má ten třmínek vypadat. Funguje to docela dobře, pokud třeba bych chtěl dělat nějaký, nevím, třeba v základovém pasu nějaký čtyřstřízný třmínek, tak je asi prostě nebudu dělat na celé, ale prostě udělám na nějakou třetinu, potom si to skopíru, popřípadně něco takového, takže na to je to docela vhodné. Co se týče podélné výstuže, tak tu můžu taky zadat vlastně v tom řezu. Jo? Tam stačí prostě říct, že dělám výstuž, která je kolma k řezu, řeknu si, kolik tam mám prutu. Já se o tom budu zmiňovat ještě později. Revit je velmi silný v tom, že respektuje to, že tam něco je, že je tam nadefinováno nějaké krytí. To znamená, já... Tak, jak je to na tom obrázku ukázáno, to bylo jenom vlastně najetí. A už mě to stoupne do té správné polohy. Jo, nebude se mě nějakým způsobem spát někde do krytí nebo do té výstuže další, on to prostě respektuje. A další možnost je zadat tu výstuž v pohledu.
Jo, zase to má svoje výhody. Já pokud udělám výstuž sloupu, kde budu mít třeba nějaké odskočení do dalšího patra, tak v tom řezu se mě to pravděpodobně neudělá na první šup úplně správně a budu to muset stejně skorigovat vlastně v tom pohledu. Jo, takže v pohledu je možné to udělat taktéž. Jo, jsou na to nějaké možnosti, jestli v rovině aktuální to zadávám, nebo kousek dále, nebo někde dál, z pracovní rovinu, po případě rovnoběžně kolmo nakrytí. Tak, co se týče kopírování výstuže, tak to už je docela velice šikovná funkce. Jo, vidíte, že ona má svoje muchy, ještě tam má Autodesk co vylepšovat. Každopádně, pokud mám udělanou výstuž v jednom sloupu a mám tam další sloupy, které jsou stejné, nebo aspoň přibližně stejné, tak vlastně stačí na ně kliknout a ta výstuž se tam skopíruje. Vidíte, že tady ten tlustý pilíř, který tam je opravdu rozměrově úplně jiný, tak už to nezvládl. Tady vlastně v tom sloupu, který je obdélníkový, ten cmínek, který mě tam má chytat ty prostřední železa, není úplně ve správné poloze, tady toto železo taky, musel bych to trochu zeditovat. Každopádně nemusím to pracně nějakým způsobem kopírovat, jak se to dělalo dřív. Tam jsem musel skutečně chytat jeden bod a opravdu přesně se trefit do bodu dalšího, což jako úplně tak nešlo. Tady skutečně to jde udělat tak, že prostě zeberu výstuž v jednom prvku a jenom poklikám ty další prvky a mám tam stejné krytí, stejné železa bez problému. A nějakým způsobem se mě to bude snažit reagovat na jiný ten průřez. Tak, co se týče desky a stěny, tak tam Revit má pořád takovou trošičku za mě, nechápu, proč to tam jako takto dělají, ale on vám docela snadno nechá vystužit nějakou desku železem, které má třeba 60 metrů a tak dál. A byť tam někde v nastavení má maximální délka železa 12 metrů, což samozřejmě je taky blbost, ale budíš, tak on to ignoruje a bez problémů vám tam dá dlouhé železo. Jo, takže v tom by jako se ještě mohlo zapracovat, nicméně zrovna v novinkách nebo v Ideas, které jdou na další rok, tak už je konečně možnost, že tady tyto dlouhé pruty prostě si rozdělíte, ono vám tam udělá automaticky nějaký nastavený přesah, takže jako konečně skutečně bude velmi jednoduché udělat to, že když máme desku, tak ji prostě vystužíme křížem krážem naplno celou a nadělíme si ji jenom v nějakých místech, kde potřebujeme, dotvoříme si rozteče, po případě průřez. Pokud to chceme dělat nějak trošku rozumněji, tak od toho Revitu 2.2 je možné to dělat vlastně dvěma body i v té desce. To znamená, já si od začátku řeknu, že prostě tady tyto pruty mě jdou jenom tady od toho kraje, já nevím, třeba k nějaké prostřední nosné zdi, anebo si to pak samozřejmě můžu dodělat. Co se týče nějakých takových šikmých rán, kde prostě potřebuju skutečně mít sadu prutu různé délky, což se člověk jakoby snaží většinou se tomu vyvarovat, protože vám tam naskakují pak spousta prutů a může s tím být problém na stavbě, tak samozřejmě on to Revit umí. Využívá se toho ještě i na jiný způsob. Já ho tam potom budu samozřejmě ukazovat. Nicméně pokud chcete vystužit něco takového, to kdy tady vám dobíhají pruty v nějaké stejné délce a následně jedete k šikmému konci, anebo třeba do oblouku, nebo něco takového, tak si zadáte vlastně tady, že konec té desky je šikmý, a on na to reaguje a vlastně ty pruty vám takto stáhne. Pokud chceme udělat pruty, které jsou všechny stejné, ale jdou nám nějakým způsobem podél šikmé stěny, jo, něco takového to, tak to také jde, využije se na to vlastně stejná funkce, akorát, že i na tom druhém konci, který normálně máme rovný, zadáme vlastně vazbu na šikmý nebo obloukový konec. Jo, tím pádem dosáhneme vlastně toho, že byť je to sada výstuží s proměnou délkou, tak ta výstuž je prostě stejná. Jo, samozřejmě já to využiju primárně na to, když tady udělám nějaké lemování okraje desky, no tak prostě tam nebudu dávat zbytečně, pokud nemusím vyloženě, tak tam dám stejné pruty. Takže tolik, co se týče zadávání desek. No a
Máme tady právě ty složité objekty. Revit má jednu dosud nevýhodu, že, a to třeba jako RCDčko má pořád v tom navrch, že pokud si vezmeme třeba průvlak zatočený, tak v RCDčku máme jednoduše funkci, kdy prostě dáváme radiální pole nebo další různé tady tyto typy a bez problému nám to udělá. Revit prozatím nic takového neumí. Jo, neumí vám udělat sadu třmínku, jo, že to prostě budou, já nevím, třmínky po 150 a budou v oblouku. On to prostě neumí, jakoby primární funkci. Nicméně jde na to využít volný tvar výstuže a ve výsledku je to jakoby totéž. To znamená, já si zadám, že ten tvar té výstuže nedefinuju předem, ale řeknu si, že to dělám podle jedné hrany, druhé nebo plochy, jedné plochy, druhé, třetí, čtvrté a jedu po této trajektorii. Jo? A on vás z toho vygeneruje, vlastně tady je to vidět nahoře, toto je nějaký roh té vily v Luhačovicích, kdy tam prostě architekti museli just mít oblouky, takže jsme tam dělali základy takto jakoby do oblouku a vlastně udělali sem ty třmínky tímto způsobem. To znamená, je to možné. Novinka teďka, která je možné vlastně ty třmínky, které takto mám jakoby radiálně, říkám správně, je možné je zarovnat v jednom směru. Jo, to znamená, že nemusí být takto, že by směřovali do nějakého středu, ale mohou být pořád zarovnané v jednom směru. Ono se to docela hodí, já nevím, v případě, že budu mít nějaký neúplně oblouk třeba do pravého úhlu, ale jenom nějaký částečný a pořád chci dodržet třeba nějaký směr. Jo, tak můžu to udělat, můžu prostě dodržet směr takovýto, nebo zase kolmy, anebo skutečně držet tu trajektorii, takže ta možnost tam je. Co se týče tady toho prutu, který je tam takto zvýrazněný, tak to je ještě další taková nepříjemná vlastnost Revitu, že je strašně těžké nakreslit funkční rodinu výstuže, která bude oblouk a následně jenom rovný kus. On to prostě neodmítne a nechce. No, takže pokud máte skutečně nějakou takovou situaci, že máte rovný úsek a následuje oblouk a tečka, tak na tom konci toho oblouku ještě musíte udělat nějaký aspoň kousíček, aby se jaksi vlk nažral. A ve výsledku to bude vypadat jako, že to je rovný prut a oblouk. Jo? Takže jisté omezení tam ten Revit skutečně pořád ještě má. Není to úplně tak jednoduché. Ono, tady pokud se podíváme tady na ten mostní pilíř, jak je krásně vystužený, tak ono, když to budete chtít jako dělat, tak zjistíte, že k tomuto potřebujete trošku zručnosti. Jo? Není to tak jako úplně, že to uděláte klik a je to úplně v pohodě. Ale zase jako musím říct, že já jsem dřív, jako se přiznám, Autodesk úplně neměl rád. Ani Revit. Tak jako Autodesk dělá poslední roky jako opravdu velké pokroky a každý rok, co se týče té části structure, tam dělá velké pokroky, investuje do toho a každý rok přibývá docela hodně funkcí, respektuje vlastně uživatele, kteří tam napíšou prostě tak toto chceme. Ještě tam pár věcí důležitých, které tam jsou zmíněny. Takže jako není to úplně marné s tím Autodeskem komunikovat. Co je opravdu krásná věc v Revitu, jsou svařované sítě. Ono, jakoby na velkých stavbách to úplně nevyužijete, ale a teďka třeba sítě stojí strašně moc, tak mě všude říkají, že prostě sítě pro sítě mě tam nedávej, já potřebuji vázanou výstuž, protože sítě je strašně drahá. Ale když už byste je potřebovali, tak Revit sítě umí úplně parádně. Jo? To musím říct, že je perfektní věc. Tam prostě si řeknete nějaký půdorys a vyskládej mě tam sítě, jo? A ještě k tomu po různých pravidlech a on mě to tam krásně vyskládá podle nějakého nastaveného sortimentu jednak. A dělá mě přesahy, jaké potřebuji, v jednom směru, v druhém směru, při horním povrchu, při dolním povrchu, bez problémů, tak to tu jde. Jo, takže jako, úplně bez práce. Tak, co tam máme dál? Čas se přiznám, že mě to ukazovátko trošku zlobí. Já ještě se tady budu věnovat trošičku krytí, které jsem různě zmiňoval. Tak jako v Petconu RCD třeba mám nastavený krytí, když tak mě opravte.
protože už tam chvilku nedělám, tak krytí třeba v RCDčku máme, pouze že to tam někde napíšem, možná někde na kraji výkresu, ale rozhodně to není nějaká inteligentní věc, kterou by ten program respektoval. Jo? Co se týče Revitu, tak ten skutečně ví, co je to krytí. Ví, že prostě když tady nastavím nějaké v desce, já nevím, těch 20 mm nebo někde, já nevím, cokoliv, co potřebuju, tak on to bude respektovat. A v okamžiku, kdy já začnu hýbat s tím prutem ke kraji, tak on mě chvilku narazí. Jo? Samozřejmě já to můžu protlačit a dát to úplně bokem, ale ten Revit prostě ví, že tady je krytí a bude vás tam trošičku se snažit v tom držet. Další věc je, že vy k tomu můžete vytvořit vazbu. Tak jak jsme zvyklí vlastně v Revitu používat vazby, kóty a tak dál, tak já můžu za vás být prostě ten pruh, že tady bude k tomuto, když změním krytí, tak ten pruh mě odjede. Další věc, která se k tomu trošičku jakoby vztahuje, je výborné, že můžeme vazbit pruty jeden k druhému. Znamená, já samozřejmě zavazbím si třeba třmínek ke krytí, ale vnitřní výstuž třeba podélnou si zavazbím k tomu třmínku. Jo? Když ne, jako se stane, že prostě změním průřez třmínku, no tak ta vnitřní výstuž mě samozřejmě odjede. A to nejenom, že takto dovnitř, ale i třeba z boku, když se jedná o nějaký obdélníkový průřez. Takže jako se to chová docela šikovně, jenom teda pozor na jednu věc, já to možná potom ukážu ještě v praktické ukázce, ale pokud vy třeba uděláme jednoduchý skelet, to znamená naskládáte si sloupy a teďka tam vyskládáte třeba na úvodu nějaké průvlaky, tak ten Revit vám to sice zobrazí korektně, všechno fajn, ale ty sloupy vlastně půjdou až na horní okraj třeba toho průvlaku, pokud jej zadávám jakoby horní úchopový bod, jo, průvlak jde takto dolů a sloup. Tak ten sloup jde až nahoru a vlastně, když pak budete zadávat výstuž, tak to krytí vám vlastně pojede až nahoru. Jo, když pak pojede zase průvlak, tak ten průvlak vám jakoby, ten Revit skončí u toho sloupu, což jako není správně a je tam potřeba vlastně překliknout pořadí spojů, jo, aby měla prioritu ten průvlak, který vám vlastně projde a ten sloup vám, jo, byť teda výstuž prochází, tak třmínky nám končí někde pod průvlakem a konec. Jo, takže je potřeba tomu trošku věnovat pozornost, ono to krytí nemusí být úplně všude nastavené na první šup úplně korektně. Jo, tady ještě ukazuju použití té vazby, je možné vlastně zavazbit tady tomu třmínku, po případě tady touto boční vazbou já se vazbím v té hraně druhé. Jo, tak to se to vlastně posune, když to zavazbím, tak se mě to krásně naváže. Tady zase máme nějaké lemování desky, takže pokud uděláme zavazbení na ty boční pruty, tak se mě to takto pěkně stáhne dolů. Jo? Co se týče schematického nějakého přesunu, tak já samozřejmě vím, že tady, aby to trošku vypadalo slušně, tak já tady ten poslední prut většinou potřebuju, pokud tady je nějaký ohyb, tak třeba, aby to jako na výkrese trochu vypadalo, tak já ho potřebuji třeba posunout, jo, tak můžu toto udělat, aniž bych to nějakým způsobem rozhasil. Co je ještě skvělejší věc, je tam možné používat, on Revit umožňuje, stavaři to občas používají, takovéto rozbití toho modelu, jo? Že si prostě vytáhnete schematicky okna a teď jak se to skládá dohromady. Pardon. U té výstuže to nebylo možné a já samozřejmě, pokud si udělám takovýto řez výstuží, kde to nebude posunuté, to lemování, a bude to kryté vlastně tou spodní výstuží, tak já tak úplně jako nevidím, kde mě to končí. Samozřejmě můžu mít popsanou výstuž, může to být z výpisu výstuže jasné, že to prostě je jenom metrové nebo já nevím kolik, ale na tom samotném řezu to nevidím. Jo? A když to posunu, no tak to zase bude špatně a nebude to sedět, co se týče rozměru. V tom od toho Revitu 2.3 je to možnost, já mám správnou polohu, mám přesný vlastně tvar toho, který mi odpovídá krytí, ale stejně si to můžu schematicky trošičku posunout, jo, aby to prostě vypadalo, aby to vizuálně nějak vypadalo slušně, tak můžu toto udělat, což jako za mě je výborná funkce, protože pak skutečně můžu prostě dělat tady tato věc. Pak to je jenom taková drobnost, která že je tady novinka vlastně, že se dá popisovat tak jako ve CDčku tu a tam, jo, několik prutů, to nebylo možné. Tak,
Dokumentace a výkresy, to je taková třetí část, která souvisí nejvíc s těmi, s tou výstuží. Já když jsem začal trochu bádat, jak v Revitu dělat ideálně, prostě zejména ty betony, tak jsem zjistil jednu věc, že Revit, jak si, a to možná víte, systémově nepodporuje sklopené řezy. Prostě jako neví, co to je sklopený řez. A jako většina kolegů, co jsem viděl, a i třeba co dělají ve sofistiku a tak dále, tak prostě to řeší tak, že prostě ty sklopené řezy nedělají. Jo? Že se udělá normálně půdorys a pak se naseká málem další celý výkres, kde máte řezy prostě málem celým objektem a ta vazba tam prostě není. Jo, za mě je to chyba, protože sklopené řezy jsou to nejlepší, co můžete být v kontextu prostě s tím konkrétním místem, přesně vidíte, co tam je. U složitějších objektů je to alfa, omega, někde nestačí dokonce ani ty sklopené řezy, natož mít někde řez bokem. Jo, nehledě na to, že těch sklopených řezů, pokud máte složitý půdorys, tam nasekáte prostě nevím kolik. Jo, kdybyste tolik řezů měli dávat někde bokem, tak na to potřebujete dvakrát tolik dokumentace. To jako není úplně možné. Naštěstí za mě ty sklopené řezy v tom Revitu se dělá. Není to úplně ideální, je s tím trošičku práce, ale výsledek jako za mě je jako použitelný docela slušně. Takové jenom srovnání, že to jde. Tady mám nějaký barák, který jsem dělal v AutoCADu, jo, vypadá to nějak takto, není to úplně asi přesně dle normy, je to jako asi moje zvyklost, rozlišit ty sklopené řezy. No a jak to potom může vypadat v Revitu? Jo, vypadá to skoro stejně. Princip je v podstatě úplně jednoduchý, použiju klasický řez, který mám v Revitu, akorát pro ty řezy tvarové, šalovákové si nastavím rovnou do toho typu, toho řezu správnou šablonu pohledu. Jo? A pak to tam bez problémů šoupnu jenom na to správné místo. Má to samozřejmě tento postup trošičku omezení, že pokud to se skládáváte v Revitu na výkresu, to znamená, máme tady jeden pohled je vlastně tady toto, ten podklad, ten půdorys, a pak tu mám jeden pohled, druhý pohled, třetí pohled, jo? Tak má to své omezení, protože asi víte, že když vkládáte výkresy na, nebo pohledy na výkres, tak to prostě můžete mít natočené tak, jak to je, nebo 90 stupňů, takto nebo takto. Jo? Pokud vám to nestačí, tak pak už je mě si pořád pomocí orientovaného kvádru. Jo? Za mě, já jsem si v tom obrovském projektu, který jako to potřeboval různě, vystačil vždycky tady jenom s tím ortogonálním a když už teda byl někde nutno zrovna dělat sklopený řez v nějaké šikmé části, tak jsem to prostě dal bokem, budiš. Ale dá se to ještě obejít jiným způsobem, ale pro tu jednoduchost za mě toto je asi tak nejjednodušší. Co se týče výstuže, tak to vypadá výstuž sloupu, když ji uděláme v RCDčku, takovýmto způsobem vypadá, když ji udělám v Revitu. Mám k tomu navíc velice šikovně použitelnou 3D kresbu. Já, když jsem začínal tady s tím vystužováním, tak jsem, protože vždycky Autodesk jako první, co dělá prezentace, tak vám tam naháže strašně moc krásných ilustrací 3D, jak tam ve 3D mají tu výstuž, toto ve 3D a tak dál. A já jsem říkal, tak mě ukažte konečně nějaký výkres, který je použitelný. A to tam většinou nikde nebylo. Takže to jsem k tomu takto přistupoval, nicméně teď už trochu směřuju k něčemu takovému i já. V některých izolovaných případech je naprosto super, že vy můžete vlastně vytáhnout si nějaký třeba složitý detail výstuže ve 3D, v tom 3D ho okolotovat a říct si prostě tak, toto je ten na ten prut a ten na ten prut. Já jsem to tam ostatně měl na začátku té sekce výstuž. Můžete jednotlivé výstuže odlišit barevně, ať už co se týče, já nevím, horní, dolní výstuž, samozřejmě můžete to odlišit pomocí průřezu, jo, anebo výstuž třeba sloupu jednak barevně, výstuž patky bude jiným způsobem a tak dále. Takže jako má to svoje výhody, jinak samozřejmě ta 2D dokumentace klasická jde dělat taktéž úplně srovnatelně. Co se týče tabulky výstuže, tak tady narážíme trošičku na odvěký problém Revitu, že jednak teda, to mě když tak Pepo oprav, nebo znalci Revitu, ono tak úplně není jednoduché udělat v Revitu
udělat sloupeček výstuže jenom podle průřezu. Jo? To jako ten parametr vlastně v těch parametrech, které můžu dávat do výkazu výstuže, není. Jo? Je tam průměr, ale abych to takto seskládal, jakoby standardně to neudělám, musel bych na to jít přes API, naprogramovat si to a standardně to nejde. Takže to je jedno z takových omezení. Nicméně ten zbytek jako tam dosáhnu, co byla dosud největší brzda Revitu, tady tyto obrázky výstuže. Jo, to jsme dosud vlastně do verze 24 prostě to Revit neměl a muselo se to obcházet různě úspěšně nějakýma pluginama. To už je naštěstí minulost a konečně to je. Dosavadní postup vlastně, co se týče té výstuže, byl vždycky ten, že se podle nějaké té ISO normy dávaly tvary výstuže 0, 0, 0, 1, 21 a tak dál. Každý měl svůj specifický obrázek, kde měl kódu A, B a pak se tady měli vlastně obrovské sloupce parametrů A, B, C, D, E, F, G. Tabulka byla obrovská, většinou v ní nic nebylo, protože ty položky byly rovné a ten zbytek vám tam prostě tu a tam se objevilo nějaké číslo, což bylo strašně nepřehledné. Já jsem se tomu bránil od začátku, naštěstí vlastně i dosud vlastně existovaly docela šikovné pluginy, které byly schopné vygenerovat bitmapový obrázek, který pak takto vypadal. Problém je, že prostě pokud se něco změní, tak to musíte celé přegenerovat znovu. Dost často byl problém to dostat do té buňky, aby to tam nějak hezky vypadalo. Občas ten plugin přestal fungovat, nebo byla nová verze a museli jsme začít znovu. Nejhorší je, když se prostě jedete, jo, a v půlce projektu zjistíte, že ten plugin přestane fungovat, vy teďka nemáte jak vygenerovat ty nové výstuže. To je jako průser jak rom, tak jsem okamžitě zháněl další plugin, naštěstí jsem ho našel a teď už je toto minulost. Co se týče vytažení schématu vedle, tady to mám pouze jako doplněk, taky to byla přesně tato věc, pokud mám, toto je nějaký průvlak, pokud jsem chtěl takto vytáhnout jakoby ty tvary vedle sebe, tak též to nebylo možné, Revit to neumožňoval. Naštěstí, teďka už od této verze ta možnost tu je a já můžu udělat vlastně krásně, vytáhnout si ten tvar, jo, okotovat to nebo popsat, jak jsme zvyklí. Ještě to má svoje muchy, protože pokud mám tady malý třmínek, tak to číslo mě tady prostě zavazí a není možné ho posunout. Tak budu psat do autodesku, ať to rychle opraví a doufám, že to v nějakém updateu bude možné. Třmínky je možné udělat takovýmto způsobem, buď to tak, jak je, nebo ho prostě takto rozvinout, anebo schematicky natáhnout, byť to je stejný rozměr. Takže za mě je toto obrovský posun a konečně se statika v Revitu dá dělat jakoby naplno, protože jakoby všechno se v tom Revitu dalo nějakým způsobem obejít, aniž byste používali Sofistic nebo cokoliv dalšího, byť třeba některé věci člověk musel dělat ručně, tak to pořád šlo, jo? Ale přes toto se člověk nedostal. Jo, toto nešlo dělat vlastně jiným způsobem, dělat to, jak jsem viděl v jedné šabloně, že jsme pro každé železo měli vygenerovaný zvláštní pohled a tam jsme ho koutovali a pak jsme ty pohledy, jo, těch 100 pohledů tvarů výstuže někde tahali, to byla zoufalost, jo, tak to fakt ne. Naštěstí šlo to i doteď jinak, teď už máme klid. Co je výhoda, ještě tady ty tvary, jo, není to, i do té tabulky vlastně, co jsem předtím ukazoval, tak není to bitmapa už, je to normální vektor, to znamená, ono se to přizpůsobí změně velikosti té buňky, jo, když ten tvar vlastně se změní, jo, velikost, kóty, tak samozřejmě to okamžitě reaguje, je to živé. Tak, tady je to ukázka, jo, tady vidíte, toto je doplněk od nějakého Vietnamca, kdy ten směnek je takový trošičku problémový a nejhorší na něm je, že dost často ten tvar úplně nereagoval na skutečné rozměry. Jo? Takže já jsem třeba poslal něco na stavbu a chlapi si tam napočítali celkovou délku a rozpočítali si ten směnek a říkám, tyjo, jako nám to nevychází, říkám do prdele. Tak jsem teďka dělal výsek a nějakým způsobem jsem se snažil jakoby korigovat. Takže jako musel to člověk jakoby hodně vlastně kontrolovat. Jo? Ještě teda zmíním, co se týče vykazování, tak Revit má dva způsoby, jak vlastně združit výstuž. Jednak jsou to
jednak je to rozdělení a jednak jsou to výkazy, ono je to trošku takové jakoby zmatečné v tom překladu. Nicméně rozdělení je v podstatě, že to zčlením tu výstuž na logické prvky. Jo. Tady to člením, že třeba deska má číslování od 1 do 50 a sloupy v daném patře mají zvláštní zase číslování. V dalším patře to samé. Ještě je možné udělat třeba tu věc, že já nevím, mám třeba schodiště, jo, a v tom schodišti já třeba vím, že ta stavba to schodiště bude dělat na etapy. Ale vím, že se tam některé ty pruty opakují, takže já to udělám jako jedno rozdělení, to znamená schodiště SH1 je jedno rozdělení. Jo. Jsou tam stejné čísla, ale řeknu si, že tady tato část je jenom jedna PP, toto je jedna NP a nahodím tam jednotlivé tabulky, kdy vlastně ty pruty tam budou vlastně vyhozené stejně, ale budou mít stejné čísla. Jo, takže ta stavba si snáze nachystá vlastně pro ty jednotlivé fáze ty pruty. Tak, tady jenom už, co se týče toho, té novinky, jo, tak teďka vypadá vlastně ta tabulka výstuže takto, jo, předtím se tam mohlo mít něco takového, anebo ty bitmapy, teďka to vypadá takto, jakmile to změním, tak se mě to posune. Takže za mě je to jako docela fajn. Tady už jenom takové srovnání, jo, tak to vypadá tu teď, tak to vypadalo předtím, nebo u všech ostatních, co dělají v CDčku. Za mě jako je to použitelné. Výhoda je v tom Revitu, je to BIM. To znamená, pokud tam tu výstuž nemáte namodelovanou, tak tam není. Jo, pokud děláte skutečně výrobní dokumentaci, tak prostě veškerá výstuž, která má na stavbu přijít, tam musí být nějakým způsobem namodelovaná. Je s tím někdy trochu víc práce, nicméně stavba vám pak poděkuje, že to máte správně. Jo. Já třeba tady jsem narazil různě v těch výkazích, že v těch výkazech tu a tam byla nějaká chybka, ale ten prut byl správně vymodelovaný. Jo, vždycky prostě ten prut bez problémů byl, jenom ten výkaz trošku haprovali a stavba tady jako vždycky říkala, jo, super, tady máme prostě všechny výstuže, prostě nechybí nám žádný prut, pokud jsme to neudělali špatně, ale co se týče té dokumentace, tak je to fajn. Tady já jsem udělal ještě takové srovnání, pár věcí, které jsou za mě docela jakoby důležité, ať už děláte v AutoCADu nebo v RCDčku, nebo děláte v Revitu, co s tím. Tak jako samozřejmě, že výkres včetně tvaru v AutoCADu máme 2D, byť teda nějaké části by tam mohly se tvářit jako by 3Dčkové. Model nemáme, ano, tady jsou vazby. Co je jakoby ještě pořád možnost v tom Revitu zlepšit, je tady ta část vlastně přečíslování výstuže. Přečíslování výstuže v Revitu nejde. Jo? On jakoby se tváří, že on vám tam udělá jako setřepání výstuže, když máte nějaké nevyužité čísla, tak vám to setřepe od jedničky po tříčné číslo, ale neumožní vám, není tam prostě žádná interní funkce na to, aby vám to seřadil třeba podle, já nevím, typu, jo? Aby třeba první šly rovné pruty a pak třeba cvinky nebo já nevím, něco takového. Toto prostě neuděláte. To třeba v CDčku na to funkce je to docela fajn. Tady tato možnost tady není. My třeba pracujeme nad tím, přemýšlím nad tím, jak bych to udělal pomocí nějakého doplňku. Jsou na to doplňky, ale prostě ten Revit samotný to neumí. Není tu ani žádné automatické vystužování. Zase pokud máte nějaký doplněk, který to má naprogramované, tak vám tu automatiku tam udělá. Já třeba se přiznám, že jsem to nepoužíval ani v RCDčku, protože prostě většinou jsem to použil pro jeden prvek, ten druhý byl zase třeba nějaký jiný a musel jsem to stejně ručně dělat, nějak předělávat, takže pro mě bylo jednodušší prostě to udělat manuálně v jednom, v druhém si to skopírovat a jenom trošičku upravit. Každopádně ano. Je tam ještě pár takových dalších věcí, které dost často v tom Revitu řeší různé doplňky různých firem, jo, co se týče třeba úpravy výstuže u otvoru, jo. Nějakou třeba smykovou výstuž, prostě takto, jak máme tady nad otvorem, jo, tady těch dveří, prostě to vám tam neudělá automaticky. Neudělám vám to ani, kdybyste si řekli, výstužím si stěnou a teď mě tam vysekni otvor, jo, tak to vám taky neudělá, takže je potřeba to udělat třeba ručně. Pár doplňků na to existuje a
čekám, že v další verzi Revitu bude zase nějaká možnost ještě v tom směru. Tak. Tady už jenom ukázka, jak to potom vypadá, když máme tady ten skutečný projekt. Tak to vypadá celkový skelet, je to prostě částečně skelet, částečně to vyzdívané. Je to z hlediska statiky hrozná prasárna, protože opravdu architekti přitom nepřemýšleli, ten projekt v rámci DSP byl naprosto příšerný. My jsme se to snažili trošku ukočírovat, aby to mělo nějaké náležitosti. Myslím si, že teď už je to jakž tak slušné. Ale byl s tím opravdu jakoby dost problém, zejména tady ty oblouky nám dělaly docela starosti. Je to kombinace ocelových nějakých sloupů, nahoře mám nějakou pergolku ocelovou. Tak to potom vypadají třeba nějaké části, třeba té výstuže. Je možné v tom Revitu samozřejmě, byť to máte kompletní model, tak prostě si zapnout v každém pohledu jenom tu konkrétní část. Nemusíte to dělat úplně manuálně, protože tam máme informace jak o patře, tak o hostiteli, typu výstuže a nevím co všechno, tak to je docela slušně pomocí nastavení, ať už toho pohledu samotného nebo filtru, si nastavit, co tam přesně bude vypadat, jako být z té výstuži. Je trošku problém v Revitu, zase je to už velmi jako propagovaná věc, kterou uživatelé chtějí. On ten Revit, tak jak si využívá ty vazby, tak je, co se týče té výstuže, strašně tvárný. To znamená, že vy, když si uděláte nějakou výstuž a pak tam nechtě nějakým prvkem hýbnete, tak ta výstuž se vám změní. A co teď, když ta výstuž už je na statě? Jo? Takže jako tam je jako dost opravdu problém v tom, že prostě vy vyhodíte výkres, pak vám zavolá někdo ze stavby, že tam nějaký detail jaksi neví. No a vy se podíváte do toho modelu a zjistíte, že to číslo, které on zmiňoval, vypadá jinak. Že je to evidentně prostě už něco jiného, že se vám to přečíslovalo, protože jste tam prostě přidali buď to nějaký další prvek, nebo se něco posunulo úplně jiného. A ten výkres, jo, který byl jaksi někde jinde, tak se už změnil. No, pokud to uděláte tak, že skutečně uděláte komplet projekt, odevzdáte ho, a hotovo, a pak se k němu třeba vrátíte, tak je to fajn, ale většinou se právě stává to, že vy projektujete a stavba už staví a pak se skutečně stane to věc, že jako tam dáte výkres a on za chvilku je třeba trošičku jiný a vy máte problém se s ním domluvit. Takže tady velice žádaná funkce, která by snad už mohla být třeba příští rok, nevím, je, že v okamžiku, kdy mám nějakou část konstrukce už vydanou, už je na výkrese, tak se zamče a konec. Jo, a prostě nebude reagovat na nějaké případné změny. Ono to, jako já samozřejmě nemluvím o tom, že prostě budu dělat jedna PP, odezdám ho, pak budu dělat třeba o dvě patra výš a najednou v jedna PP vymažu sloup. Jo, tak blbý bych nebyl. Jo. Ale může se stát skutečně třeba drobná věc, a proto to zmiňuju, že nějakým způsobem se překope spojení prvků, jo, spojení prostě průvlak a tak dále, priorita. Tam se změní krytí, jo, překopne se, no a ten Revit na to zareaguje a prostě to stáhne. Jo, zmenší tam počet třeba prvků nebo zkrátí tu vložku. Jo, přitom jako na pohled se vlastně nezmělo vůbec nic. Jo, takže na to trošku pozor, prozatím je potřeba si to prostě hlídat. Tak to potom vypadá ten výkres. Já jako za mě jsem se snažil vždycky tady směřovat to k tomu, aby vlastně tady ty schémátka v tom byly nějaké použitelné. Pokud už to schéma není použitelné, je to opravdu, jakoby nestačí na to tabulka, tak to vytahuju i na tu desku, tak to tradičně. On, ten plugin, který dosud tam byl, v podstatě nemá nic takového, že by mě to takto vytáhlo vedle toho průvlaku, tak jak je to do toho průvlaku třeba naskládané. Musí to člověk dělat ručně a když na to není čas, tak se na to vybodne a udělá to jenom do tabulky. Ta stavba se s tím nějakým způsobem domluví. Výhoda Revitu za mě teďka v tom třeba v tom projektu, já to velice oceňuje to stavba, že některé jakoby ty inkriminované úseky tam dávám i v tom 3Dčku. Jo? Dost často se mě stalo, a třeba toto byl tento případ, kdy chlapi prostě na to zapomněli. Já říkám, chlapi, ale kdy máte tu výstuž na ten sloup? No, jak vy to tam navrtáme, říkám, to jsou nevím, nějaké 25, kdy to budete vrtat a dovíte, co to udělá. Tak jako neexistuje a museli to spravit. Jo, takže jo, a tady vlastně, já jsem to měl nějakou horní výstuž a oni mě ji normálně upálili.
tam to si děláte prču. Jako to je průvlak jak prase, to je 750 na výšku, nese to 4 patra a oni si tam prostě v klidu nějakou výstuž uvažili. Tak jako, no to je v pořádku, to tam nic takového není. A jenom se mi ukázal tady tento obrázek na výkrese a hned bylo jasné, co tam je. Jo, tady je ukázka ještě nějakého schodiště, co tam bylo. Tak to vypadá modílek a tak to potom vypadá vlastně ta výstuž toho schodišťátka. Tak, tolik asi, já jsem to snad stihl relativně slušně. Řekli jsme si čtvrt, tak je to držíš. Takže děkuji za pozornost, když budou nějaké otázky, co jsem nezodpověděl, co jsem řekl nepřesně, tak je klidně bombardujete tady přes tu aplikaci. A my bychom teďka přešli k nějaké takové, buď to nevím, Pepo, jestli dáme diskuzi a potom praktickou ukázku, nebo dáme ještě nějakou... Jak dlouho to máš, to praktickou ukázku? Já myslím, že tak 5-10 minut. Tak to pojďme rovnou. Nebudeme tam nic vymýšlet složitého. Tak, jde tam správná myš. Tak, jenom natočím monitor. A já teda jsem chtěl ukázat dvě takové části. Jednak je to vlastně propojení se SCIO. To znamená, když si vezmu model ve SCI Engineer, teda model v Revitu, jakým způsobem to propojím vlastně dále potom do SCIE. Jak jsme nevyřešili ten net. Nevadí, asi tam hotspot. Jo, v pohodě. Tak chvilku mějte strpení. Já mám teďka momentálně v 23 nainstalovaných tolik pluginů na zkoušku různých, že startování trvá trošičku déle. Ale hned to bude. Tak, jak jsem říkal v té ukázce, já bych chtěl ukázat, jak to funguje, když si vytvořím vlastně nějaký ten model analyticky, zadám si tam něco, co potřebuju, jenom velmi v rychlosti, jak to funguje, že není potřeba to tahat přes nějaké DVGčka nebo IFC, tady skutečně ty informace, které tam mám zadané, tak se propojí a vlastně posunu do toho výpočtového programu velmi jakoby dobře. Jak už jsem říkal, má to jakési svoje muchy. Některé věci se tam jakoby neudělají úplně korektně. Já teda musím říct, velký plus má SCIA za mě v tom, že já teda jsem v minulosti s nima se snažil komunikovat a bylo to trošku obtížnější v poslední dobu. Tady s inženýrem Matelou máme naprosto výborné vztahy a tak nějak se trochu podílím na vývoji vlastně těch pluginů, které to propojují vlastně s tím jejich programem, takže fajn. Já tady mám nahozenou nějakou úplně jednoduchou konstrukci. Pokud si vezmeme, toto je v Revitu pouze analytický model, jo, který jsem prostě, to dřív nebylo možné, prostě tady jsem vytvořil jednoduše linie a já tady mám možnost vlastně skrz analýzu pustit automatickou aktualizaci, analytickou automatizaci, pardon, a z toho analytického modelu pomocí toho DynamoScriptu vytvořit ten fyzický model. To znamená, když já si řeknu, že jsem v nějaké první fázi výpočtu nebo návrhu konstrukce a přijde mě od stavaře nějaký návrh, tak se může stát, že pro prvotní nahození dimenzí ověření, prostě jestli to není úplný nesmysl, může být docela fajn prostě nahodit jenom tu analytiku a naštvat se moc s modelem. Jo? Ta možnost tu je, momentálně můžeme skutečně udělat první ten analytický model a až teprve to modelovat. Nicméně, trošku tady zase hapruje ten plugin, tady ten skript, jo? Analytické na fyzikální, to znamená, já když udělám tuto věc, ono, ten model, který tu já tady mám, tak je to taková trochu nesmysl, ale nevadí. V podstatě je tady šestice sloupů v rohu a v prostředku a ten zbytek jsou stěny. Je to prostě takový jakoby vyzděný skelet. A uvidíte, že zrovna na toto ten skript nereaguje úplně správně.
protože on ty stěny prostě ignoruje. Jo, on mě tady vytvoří správně ty průvlaky, jo, on mě tady vytvoří správně sloupy, ale úplně zignoruje stěny, dokonce mě ignoruje i tu desku. Jo, takže tady trošičku je potřeba se vlastně podívat na to, co, jak ten skript funguje, jakým způsobem prostě, ale to není jakoby, to není na vás, to je spíš prostě na BIM manažera nebo na nějakého programátora, popřípadě na nás, ona tady, toto je stále novinka, takže já si zrovna toto beru na paškál, že s tím je potřeba něco udělat, protože toto není dostatečné. Opačně to funguje docela slušně. Nicméně nevadí, já tady toto dám zpět a podívám se na to, co jsem vám chtěl vlastně nejvíc ukázat. Já tady vlastně u tohoto modelu jsem schválně udělal tu věc, že tady mám teda nastavený ten otvor až k zemi. Vidíte, že ono se mě to chytne. Jinak tato manipulace, kterou tady dělám s tím otvorem, ta v těch dřívějších verzích nebyla úplně možná. Dokonce je tady teďka šikovné i to, že já jsem schopný třeba i pomocí kód, já nevím, třeba když si vezmu tady jižní pohled, zapnu si tady, ježišmarja, co to je za klávesnice, pardon, já se mluvám, jsem říkal, co mě ta klávesnice nefunguje a ono je to úplně jiná klávesnice. Tak. Já když si tady zapnu tu analytiku, tak vidíte, že i v tom pohledu jsem schopný s tím docela šikovně fungovat. Je tady možnost si dělat tuto věc, že prostě si ty kóty tady použiju, jo, dám si tady 750, ono se mě to tímto způsobem narovná. Jo. Toto prostě, tyto možnosti tam dříve vůbec nebyly, takže já jsem schopný teď ty analytickou část docela slušně z ní hýbat i zde vlastně v tom Revitu. No. Je to sice trošičku takové omezené, nefunguje to úplně jednoduše jak u vaze, protože když si vezmu otvor, tak mě to nevezme jenom jednu linii, ale celý otvor. Ale jako je to rozhodně krok dopředu a funguje to za mě docela jakoby slušně. Tak, co se týče toho propojení, máme na to tady ten doplněk. Je tady potřeba vytvořit, nebo ideálně vytvořit nový projekt. Vzhledem k tomu, že máme buď to fyzický model, nebo analytický, nebo oba, a teď teda, co si vlastně z toho máme vybrat, tak si tady vyberete v tomto případě všechny analytické, otvor jako panel, ano, a dám exportovat do CyEngineeru. V průběhu toho exportu, pokud to nemáte už jakoby nadefinováno, pokud si nadefinujete, že já nevím, tady tyto průřezy jsou prostě betonové, že tady toto je, já nevím, zdivo a že tomu odpovídá takový a takový materiál ve SCI, tak většinou vám to projede bez nějakého varování a nemusíte tam znovu vlastně vůbec nic nastavovat. Jo, pokud to děláte poprvé, no tak tam většinou jenom nastavíte, že třeba zdivo je prostě nějaké masonry v CyEngineeru a tak dále. Jinak teda já tady ukazuju propojení se SCIou, nicméně podobným způsobem to funguje i u Globalu. Sophistic jsem teda neviděl nikdy, ale předpokládám, že tam je něco podobného. Tak, tady jenom taková zajímavost. Vidíte, já dneska, když jsem odjížděl, tak jsem přesně tuto věc modeloval a exportovalo to tady naprosto korektně. Teďka to tam teda udělalo error, takže by bylo potřeba nějakým způsobem na to reagovat, udělat tady nějakou aktualizaci, nevím, co se stalo. Já předpokládám, že to udělalo tu věc, že mě to tady prostě jenom ten otvor, jak jsem ho kótou změnil nahoře, tak mě ho šouplo celý dolů a tím pádem se ta stěna stala nekorektní. To ale nevadí. Já tady můžu jednoduše udělat. Já teda většinou to jedu tady přes ty možnosti, abych viděl všechno, co se tu děje. Nebudu vytvářet nový projekt, uděláme jenom aktualizaci a pokud se všechno projede správně, tak vlastně ten model se mě tady zaktualizuje a bude tam správně ta stěna. Tak. Udělalo se tady něco, ale pořád je tam nějaký problém, ale myslím si, že bych to byl schopný nějakým způsobem vyřešit. Každopádně vidíte, tak to asi zhruba funguje, to propojení. Tím
bych tuto ukázku teďka posunul dále. Nechám toto ještě si pro případné dotazy otevřené a ukážu ještě krátce postup vystužování v Revitu 2024. A po případě, jakým způsobem na tu dokumentaci. Jinak, Pepo, případně si myslím, že už by byly pomalu čas a na ty dotazy bychom začali střádat. Jo, ono se to tam stoplo. Dejme to potom otevřeně, jestli to jo. Neuděláš těch 5-10 minut, jestli já to těch 6 stihneme. Jo, dobře. Tak já jsem si tady v 24. přichystal nějakou jednoduchou konstrukci, prostě něco poměrně jednoduchého. Nebudu teda se věnovat tomu modelování, jenom pár věcí na tom ukážu, které jsou poměrně zásadní. Jako za mě největší problém je v tom spojování prvku. No, protože ono v okamžiku, kdy skutečně tady člověk dělá, buď to nedělá vůbec, anebo pak si to různě pospojuje a pak třeba udělá nějakou změnu a ono se vám to úplně změní, tak prostě co tady blbne, tak prostě je s tím problém. Já třeba, to je tento případ, jo, tady mám někde, pardon, já si skočím do jiného pohledu. Jo. Tady je takovýto jakoby ukázka, prostě tady mám nějaký průvlak a v okamžiku, kdy já tady řeším přepnout pořadí spojů, jo, toto a toto, tak ono, teď se stalo to, že vlastně ten sloup jde jakoby prvek v Revitu až někde sem, což není korektní. Správně by prostě měl končit pod tím průvlakem, nebo si teda řeknete z nějakého důvodu, že to prostě uděláte jinak. Ale ve výsledku se stane to, že když budete v pohledu vystužovat tento průvlak a dáte tam nějaké železo, tak ono vám prostě skončí těsně před tím sloupem. Jo? Včetně třmínku. Samozřejmě ty třmínky byste měli protáhnout sem a naopak skončit se sloupem tady pod tím průvlakem. Tady protáhnout podélné železa. Jako samozřejmě vy to můžete dotvořit, pak ty třmínky dotáhnout kam chcete, změnit si to, zeditovat, není problém. Ale když už tu výstuž tam uděláte a pak uděláte ještě třeba nějakou změnu, protože to třeba špatně vypadá, jo, že tam nějaká čára, která tam nemá být, jo, tak vám to změní tu výstuž, která prostě není proti tomuto v Revitu blokovaná a máte průšvih. Jo, takže je potřeba toto si uvědomit, že ten Revit prostě na toto reaguje. Tak. Já jenom se podívám, vezmu si tady úplně jednoduše jeden půdorys. Je to ta půdorys stropu a tak, jak jsem říkal v té prezentaci, vezmu si tady nějaký řez, který si tu vyznačím. Ten řez už má nastavenou šablonu pohledu tvary řez. Nebo šalovák, to je jedno. Pak si udělám tady třeba nějaký detail, třeba tu. A teď už na vás je jenom v tom, abychom si ty jednotlivé řezy dotáhli tam, kde potřebujeme, tak toto bohužel, jak si Revit sám, jak jsem říkal, neumí. Je potřeba s tím něco udělat. Je možné samozřejmě tady si udělat nějaké dokotování, co potřebujete. A tak dále. A v principu máte ten sklopeňák nachystaný. Jo. Co se týče tady toho druhého, tak tady zjistíme, že je tu nesmysl. Jo, okamžitě, jo, že tu máme nějaké nadpraží, které prostě není tam. Jo, tady cihla, tak to tam asi nebude, že jo. Takže bacha, tady jsme zapomněli průvlak, zapomněli jsme tam překlad, nevím něco. Je potřeba na to reagovat, každopádně kdybychom dělali jenom pár řezů, tak na to třeba se může stát, že na to nemusíme narazit. Tak. A já teďka jednoduše, jenom abych vám ukázal, jak to funguje, seberu ten půdorys stropu, já ho teda nebudu kotovat ještě půdorysně, tam si myslím, že nemáme co řešit. A vezmu si ty jednotlivé řezy, které tady mám seskládané. Jinak teda, co se týče té, jo, tak to nějak vypadá.
Co se týče těch řezů tady v tomto směru, tak oni se tady docela toho jakoby slušně chytají, takže je to jakoby fajn. Ty svisle, tam s tím je trošku problém, no ale jde to pořád nějakým způsobem udělat docela slušně. Takže já teda se přiznám, že není to úplně ideální stav, ale je to použitelné a příliš mnoho času s tím jakoby nestrávíte. Jo. Tak, a mám jednoduchý šalovák, samozřejmě musel bych ho prokotovat, ale včetně skloupených řezů. Jak říkám, proti standardu má to ještě jakési svoje muchy, ale myslím si, že se to jakoby dá docela slušně použít. Já si vezmu teďka ještě ten půdory z toho stropu, udělám jednoduše duplikát a jednoduše změním jenom šablonu, že to nebude tvar, ale že to prostě bude výstup stropní desky. Jo, opět mě se tady jednoduše nastaví takováto věc a tady už vidím, že jsem si tam přednastavil nějakou jednoduchou výstuž, tak uděláme ještě to samé jednou. Já si vezmu třeba tady ten druhý sloup a ukážu, jakým způsobem se vystužuje. Tak, máme tady, není tu nastavená rovina, nevím z jakého důvodu. Zvolíme si ten správný typ výstuže. Tady teda je na vás, jakým způsobem ty tvary výstuže si pojmenujete. Revit drží nějakou tu, když tak připomeňte číslo normy, ale buď to nějaká britská norma, oni to na západě docela používají, tady ty tvary. U nás teda, jako se přiznám, že to úplně používané, myslím, že není. Každopádně toto odpovídá nějaké britské normě BS, nevím kolik, ale oni vlastně podle toho mají tvary a podle toho to kotují. Jako my to nemusíme tak trvnit, můžete si to vlastně, je to prostě rodina, no, takže si můžeme pojmenovat, jak chceme, takže já třeba tady mám sponu, mám tady uzavřený cmínek a tak dále. Tak, já si tady zvolím, že to je prostě po nějakých 150. A teď už tady stačí vlastně do toho. Jo, vidíte, že já nedělám nic jiného, než tam najedu myší a ono mě to automaticky bere. Jo, jenom podle toho, kde vlastně se natočím, tak mě to ten smínek uloží. Jo, já s ním jsem schopný ještě dělat různé posuny, různě ho takto jakoby tak a tady mě to drží. Jo, takže to... To je taková docela šikovná vlastnost. Můžeme ještě tu sponu do toho uzavření takovýmto způsobem měnit. Co je dobré, ty třmínky, které se vám vytvoří u nějakého tvaru úplně šíleného, tak už je možné takto mezerníkem vlastně naklápět taky. Jinak pokud já si vymyslím, že to nebude šestka, že to bude prostě nějaká dvanáctka, to je samozřejmě blbost, nebo tak vlastně to krytí mě to krásně drží. Co se týče výstuže podélné, tak jak jsem říkal, mám tu dvě možnosti. Pro začátek jednoduchost je tady úplně nejideálnější prostě vzít si, já teďka nebudu komplikovat, vezmu rovný prut, byť tam bych měl mít aspoň nějaké, buď to zatažení do desky nebo propojení do dalšího sloupu. Teď to udělám jednoduše, kolmo ke krytí, sada nebude podle nějakých 150, ale bude tady prostě pevný počet, budu mít tady třeba dva kusy, nebude to pardon. Nebude to určitě šestka, ale je to třeba, nevím, šestnáctka. A sledujete, že to okamžitě zase chytá to, co potřebuju. Jo, teďka je samozřejmě vždycky lepší na tu druhou stranu to udělat obyčejným zrcadlením, aby to bylo ve stejné poloze. No a teď už stačí jenom si vzít, že tady mám někde 3D výstuž komplet a vidíte, že ten sloup je tady pěkně vystužený. Toto byl ten, který jsem dělal předtím. Já vám tady ukážu ještě to kopírování té výstuže. Jinak teda mě doufám, prominete, že tu nemám zuštění třminku před deskou, případně při napojení tady dole. To bych samozřejmě musel ještě dodělat. Ale je tu ta funkce rozšířit výstuž. A já si tady jednoduše řeknu, tak prostě já tady budu kopírovat do tohoto, sem. Jo?
a úplně bez problému, aniž bych nějak řešil, jestli prostě ten sloup začíná tady, nebo kde jsem to vlastně chytnul, jo, můžu si to takovýmto způsobem pohodě bez rozkopírovat. Opět já omlouvám se, že tady dělám takovéto nesmysly, ale čekám, že tam bude případně někdo chtět ještě další stavbu udělat. No, takže mě to tam trčí. To jako třeba někde v těch východních zemích je docela obvyklé, že jsou takové skelety, kde tam prostě furt trčí něco a je to tam roky a nevím, na co čekají, až jim to asi urezne. Tak. Na Balkáně, no jasně, tam je to všude. Ale nejenom na Balkáně, on jako ten Balkán začíná už tady za hranicemi na Slovensku občas. Jo, takže já jsem, omlouvám, tady jsem nedal fajfku, dal jsem escape. Takže mě to... Zvládneme to ještě s těma dotazama. Jo, tak, to je taková zhruba ukázečka. Já bych ještě možná jenom tady jedinou věc, co se týče desky, tak deska, prostě zeberete si desku, vydáte výstuž a vlastně stejným způsobem fungujeme i v té rovině. Jo, u té roviny tam se opravdu dost často využívají spíše ty, bych to řekl, zadávání dvěma body, za mě to funguje trošičku líp. Tak konec praktické ukázky, to byla fakt jenom takový brief, to bychom tady u toho byli klidně další dvě hodiny a řešili spoustu detailů, takže takto přepnou na PC? Můžeme to spustit, dožveme, ať se probudíme trošku. Já teda doufám, že jsem jako všechno... Cool.